Vítám vás u nového videa. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Tentokrát to bude Minecraft Pocket Edition 014 014 00014 00014. No, nebudeme zpívat a vrhneme se do toho. No, někdo by říkal, že dám střih. Ano, už to je tady. Jo, a tentokrát se můžeme vrhnout ničím. Jedeme dál. Tentokrát to budou slime bloky. Postavíme se to 3x3. 3x3. Jo, to je 3. Jo, 3x3. Vyletíme nahoru a budeme se snažit do toho padat. Tamhle je lava. A já se do toho už netrefím. A budeme se muset trefit do toho. Prosím, trefa. Ano, tohle dělají slime bloky. Okay, možná je to... Dáte si na diamanty. Podíváme se, jestli existuje Sharpness 5. Existuje Sharpness 5? Existuje Sharpness 3, Sharpness 5. Very damage. Velice rozbitá kovadlina. Ano, velice rozbitá kovadlina, takže kdybychom měli do ní jít, tak by se měla po chvíli Jo, mohlo by se vypadnout. Tady takhle jsem. Ano, tam přesně. Mohl by ten vršek vypadnout. Very rozbitá. Takže přejmenujeme to třeba na... Ano, a máme divný blok a už by se sakra mohla kovadlina rozbít. Rozbiješ se? Máme slime blok. Není to vůbec žádný rozdíl. Prostě je to slime blok jak slime blok. Ale jen jste si ho přejmenovali. Takže to taky nemůžu. Teď si tu spawnem třeba villagera. A podle mě bychom ho měli v pohodě dát. Co dělám? V pohodě dát na jednu. Čus, tak se máme. Tak, na dvě už. Zkusíme se podívat, na kolik rán dáme. Třeba zombíka. Má stejně život. Okay, malý. Wow. Tady někdo by to možná nasadit, ne? Mám super bonko, a jaký na to bude? Blast Protection 2. Thorns a nějaký krajiny. Sakra. Jdeš trochu dole. Co tu děláš, prase? Budeš mrtev. Tak se dáme na jedno. Ale někam by se měli rozutých si moc snadit. Docela pohodové. Taky pohodové. Další malinkej. Hodně. To nemáš lepší podle mě, protože má enchantovaný lepší věci, ale má čistou. Kde si měníme. Spyuter Blast Protection 2. Blast Protection 3. Blast Protection 2. Jo, my jsme začít trigger. Tak, dobrý den. Já mám lepší. Teleportaci z něj.
Wow. Čemu je potřeba mít očky, když můžete mít Night Visions? Dobře, Night Visions na 6 minut. Vážně, ale hodně lepší hodně. Tu je železo, to je nepotřebitelně vyvět. Neříkej, že nic, všem dostajte. Tak, přijďte mi za. No, wow, to se mi líbí. Další sklad. Na zombíky. Hodně dobrý. A jo, nemusí to být pravda. Okay. Tady nic super není. Takže položíme to v Česku, protože se potřebuji trochu vypořádit. Aha, to je tropit Česku nechci. Tropit Čes nechci. A teď se zbavíme těch zbytečných věcí. Splašné. Tohle je zbytečný. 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 Tak dělej. Dobře. Tohle je zbytečný. Tohle je zbytečný. Tohle. Sakra, ty půjdeš snad do dolního rohu. Vážně, že jo? Sakra, jdeš do dolního rohu. Tak úplně nejdeš do dolního rohu a teda. Tohle nepotřebujem. Ano, koně tu nejsou, to tedy není jenom omylem. Prostě nechci mít. Dá se říct, že prostě ne, já nechci mít 0.14, teda 0.15, tak jsem si stála 0.14, aby když taky mohla hrát s kámošem, protože má na mobilu 0.14. Tak nevadí mi to, ne, když takhle postupuji. Dá to sem. Ne, prostě dolů to nejde. Dá to sem pod skákání. Což by bylo jako rozumíš. I když zase tam poskákání, to blbý. A tady zase na Česku. No jo. Ach jo, já to nemám kam dát. Já se tak nemám. Kam to mám dát, aby mi to nepřekáželo? Tu mi to překáží. Zase v České. Sama. Sakra, tady to má vážně, že jo? To je Creeper, on se na nás šel podívat. Budeš chodit se na nás dívat. Tak dělej, vyhoď ten Gunpowder. Tak, zvolili jsme se Gunpowderu. Máme jen 2 věci. Což je Splash Points Night Vision. Ty vole, telefon. Budeš to překážet. Dobře. Což je na koukání noci a prostě ve tmě. A Sharpness 5, což je hodně dobrý. V creativu se těží hodně. Máte pravdu. Hodně líp se těží v creativu.
mobilem. No nic ne. Pohodový. Ale něco jsem tady viděla, takže pokud jsem... Já jsem segr, já normálně nevím, co je. Zabalovaný se tady vždycky takové dívat v obrázku. Tak, kde to ještě děcka? No, budu začít. Počkej, ale to asi nic nejde. Jsem to říkala, že mám přeměčit. Vážně to něco udělám. Vážně lidi, vážně. Možná, že to nebylo, ok, já to najdu, co to je, nebojte. Je to prostě tady celý takové. Aha, co kdyby to bylo jen tam zase. Jau. Trochu to bylo. Ale mi to věřím. Tak. Takže se vám videjko líbilo. Počkej. To si to dám. Takže se vám videjko líbilo. A zase vítat u nové videa.